Takže dobrý den dámy a pánové, jmenuji Davček Gaming a zdravím vás u nového videa z hry OMSI 2. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se v Dolních Komnicích a s autobusem, který pojedeme, vám řeknu až po intro. Teď zpátky po intro a já to nebudu nějak zadržovat, nebudu vás nějak natahovat, s čím pojedeme. Je to opět Jelc 043. Ano, je to ten autobus, který jsem říkal v Ústí nad Labem, že to je Škoda 706 RTO. Nakonec jsem si dohledal to, že to je teda, že to je velmi podobný autobus, akorát Jelc si ho trošičku modifikoval, ale já nevím proč, budu tomu prostě říkat Škoda 706 RTO, protože to tak vypadá. A jak jste si mohli všimnout už tady, tak pojedeme linku dneska, pojedeme linku 154 odsud z Dolních Komnic, z Masarykova náměstí do Moravských Bránic, do železniční stanice. Máme je vidět za hodinu, Dolní Komnice Skalní, nevím proč nám to tam ukazuje, ale my si navolíme teda 11.05 nebo 11.05. Máme 3 minuty do odletu a načítá se nám doprava, takže já to střihnu a pak se ozvu. Tak, vyjďte zpátky. Trvalo to trošičku díl, než jsem čekal, takže my si zapneme baterky, nastartujeme autobus. Máme jde za 3 minuty. Takže my si zařadíme. A už nám to jede, paráda. Jo, protože jsme vlastně uvolnili ruční brzdu. Takže my si přejedeme na hlavní zastávku. Jede nám tam něco, ne. A já se teda omlouvám, že jsem v minulém videu řekl to, že to je Škoda 106 RTO. Je to Jelc. Ale tak nedá se čemu divit a myslel jsem si, že se to sem vlastně do Dolních Komnic celkem hodí. Šup, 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 nahoru. Budeme dneska opět prodávat jízdenky, takže se nemusíte ničeho obávat. Tak, a tady je naše nástupiště, tady to. Se tam pomaličku nadjedeme. Směr Židlovice, no. My jdeme pouze do Moravských Bránic. Tak. Jsme tady. Můžeme otevřít dveře, jestli tady někdo bude chtít nastupovat. Klidně i zadní, ať se tady větrá. A jak vidíme, tak tady děti. To proč nastupujete tudy? Chodí se před ním, aha. Já vám dám, že nejsou otevřený. Dobrej. Jo, vás celkem jako dneska jede teda dost lidí do Moravských Bránic. Vypadá to, že lidi slyšeli o tom, že dneska pojede historický bus, tak že se tady lidi nahromadili, koukneme dozadu. Jo, vás je. To je paráda. No, tady to ani nevím, co znamená, já to zkusím nastavit opět přes menu. Vypadá to, že už to asi ani nezmizne, ale tak linka tam jde vidět, jsou tady nějaké divnoznaky, já se k tomu vyjadřovat nebudu. Můžeme se kouknout po Dolních Komnicích, je to teda česká reálná mapa ve verzi 2.0. A můžu říct, že v Dolních Komnicích jsem nikdy nebyl, ale rád bych se tam podíval. Takže dejme tomu, že dneska jedeme takovou tu retro jízdu. Máme 1.12. a já si myslím, že už asi můžeme i odjet. Že už stejně nikdo asi nastupovat nebude, ne. Tak jo, odjíždíme z Masarykova náměstí. Tak. Jede tam někdo, ne. Takže to trošičku rozjedem. Vypneme si opět blinkry. Tady máme přednost, takže nám, když tak lidi uhnou a jestli nějaké normé zajedou,
A pojedeme v klídku, někam nespěcháme. Příští zastávka do Nikovnice Skalní. Přece jenom klídek, pohodička. Dojedeme si tam na tu zastávku, někam nespěcháme, pojedeme tady okolo. Pojedeme tady okolo řeky, když se na to kouknete. Takhle parádní výhled. Tak, tady tu ceduli můžeme schodit. I když ono, je to fukt, se mi tam ty znaky budou. To už prostě nezměníme a i když jedu 37, tak jsme tady mnohem dřív, než se očekávalo. To je tím, že tady autobusy normálně jezdí 50, tak jako tak jsem tady o minutu dřív, než jsem měl být, no. Ale to je fuk. Tak, tady s námi pojede další paní. Tak, do Nikovnice Skalní, otevřeme paní, dobrý den. A co si povím o tomhle autobusu? No já nevím, minulém roce, v minulém videu jsem vám řekl, že se vyráběl před mnoho lety. Tak, máme půl minuty do odezdu, takže já nevím, co bych vám jinak o tom autobusu řekl. Aha, vám tady někdo za náma čeká, tak já ale nebudu zdržovat. Příští zastávka Nové Bránice. Máme čas. Máme tam být až za 2 minuty. Prýže. Máme náskok 1 minuty. Tam to tam trošičku bliklo. Tak. Přece jenom nespěcháme. Jedeme klídečku v pohodičce. Někdo nám bude vystupovat. Na to, že jedu 50, tak teda tady nabírám náskok. Nevím absolutně jak. A máme tady odjezd až za 3 minuty. No, Nové Bránice, no tak jsme tady. Máme pohodičku. Nikam nespěcháme, nebudu na ten autobus do extrému, přece jenom už je trošičku starší. Tak, a jsme tady o 2,5 minuty dřív. Tak, tady už nikoho neblokujeme, takže to je výhoda, takže my otevřeme tady a tady. Pán se nám buguje jak Beyblade. A doufám, že dneska na lince nebudu řešit to, že se nám dveře otevírají. Já si přesunu čas, já tady totiž nechci moc čekat. Ještě někdo nám nastupuje. Dobrý den. Tak. Zavřeme, vypneme si menu a odjíždíme. Směr Nové Bránice škola. To je naše příští zastávka, můžeme kouknout, jestli se nám dveře náhodou neotvírají. Ano, otevřeli se nám zadní dveře. Jak jinak? Takže to s ním pořádně třískneme. Tak, tady hlavně bacha na nějakou dopravu, aby tady nikdo nejel. Dobrý, dveře se nám už neotvírají, takže je to v pohodě. Tak, tady je stávka na Nové Bránice škola. Jsme tady, otevřeme přední dveře, zadní dveře, jen si vystupte. A jízdenka. Jednu přestupní. Tady máte.
Tak, doufám, že ty zadní dveře budou držet, ne, jak vidím, tak už teď nedržej, ty vole. Tak snad. Někdo za náma čeká, aha, čeká tam víc aut, tak já to nebudu prodlužovat, stejně máme odjezd. A teď vlastně my míříme do Moravských Bránic. Takže vlastně jdeme na rozcestí, nové bránice rozcestí. A vlastně už jenom mizíme do Moravských Bránic. A tady odbočujeme doprava. A přijde mi, že tady se ten autobus hodí víc, než třeba do Ústí nad Labem. A tak na. Bylo právě, že to první, co mě napadlo, to zkusit to v Ústí nad Labem, tak jsem to zkusil. Hodnocení už je na vás. Ale podle mě tady se to hodí víc, tady je takový to z jedné vesničky do vesničky, takže tady se to i hodí jako v historický spoj. Tak, nové bránice rozcestí jsme tady o minutu dřív. Pán s námi pojede. Otevřeme dveře. S tím, že oni tam za mnou čekají, že? Dělám tak, že to tady od parku na tu minutu, a tím tady neblokuju. Co projedeš? Takže totiž počkat jednu minutu. Tak. No, jsme tady za zastávku, to se nic nestane. Stejně tady počkáme, tak. Můžeme vypnout blinkry. No, vlastně tady už máte v Horodské Bránice, tady vlastně pojedeme doleva, tam je škola, pak už vlastně pojedeme jenom nahoru vlastně k železniční stanici. No, ale musím na to, že ten autobus to vypadá parádně. Už podvozek není dodělaný, je to tady jen taková, jak říct, bílá pixla. Ale tak, to vypadá tady vevnitř a tam vzadu. Že jo, pane? Tak určitě. Vidím, že vzadu máme revizora. Kdy ne, pane revizor? Hečů na mě. No, já si myslím, že můžeme klidně už i odjet. Vlastně tady už nikdo pomalečku nenastupuje. Tak, zprava, zleva nic. Jo, paní nám bude vystupovat v Horodské Bránice škola, takže to, jak jsem říkal. A pak už vlastně jedeme jenom nahoru zpět. Teda ne zpět, pak jedeme vlastně nahoru železniční stanici, linka je na cca 16 minut, záleží jak to stihnete, no. S tím, že myslím si, že není problém to dát i zpět. Tak. Pomalečku zastavíme, přeci ne, spěchat na ty brzdy a to vy s námi jedete nebo ne? A jo, jedou. Ty krásu, tady všichni vystupují. Dobrý den. Vidím, že vystupuje dost lidí. Tak. Máme tady chvilku klid. Nikdo za náma nestojí. Takhle teda vypadají Moravské Bránice. Já slyším auto, tak doufám to, že to nejede směrem ke mně. No a vlastně tady takhle vlastně jedeme dozadu a tam nahoře už je železniční stanice, takže je to kousek opravdu. No a já si myslím, že můžeme odjet. Těch 14 sekund nikdy nikoho nezabilo. Tak tady 30. Však taky nikam nespěcháme tady s tím nádherným autobusem. Tady vlastně jdeme do jednosměrky. A příští zastávka Moravské Bránice železniční stanice. Takže ano, už jste si toho mohli všimnout. Je to naše konečná.
Tak. Tady odbočujeme doleva, vidím, že zprava tam nic nejede, tak. Záleží, co pojede zleva. Taky nic, tak jenom. Tak, tady vlastně jedeme potom zpátky. Tak, teď se tady potřebujeme vyškrávat do kopce. Tak doufám, že to ten jelc utáhne. Tak, tady. Tady jedeme doleva. Tady během chvilky blinker doprava, tady jedeme do kopce. Ano, to je jízda, paní. Doufám toto, že si ji užíváte. Tak, šup, šup, šup. Ne, že bych na to chtěl nějak dupnout, ale do toho kopce potřebujeme věc. Tak. Tady máme stále přednost a tady. Tady to bude chtít celkem. Paráda. Jsem zapomněl úplně všechno blinkrek, to slyším ten motor. A jsme tady. Zatáčka doleva, jsme na moravských bránicích železniční stanice. Vítejte na konečný. Doufám, že jste si tady tu historickou jízdu užili a já vám zastavím někde tady, ať můžete jít na vlak. Tak, tady úplně přibrzdíme, tady pojedeme pomalečku. Tady to začneme vytáčet. Tak já zastavím tady toto před těmi dveřmi. Jo, vidím, že vystupuje jenom pán a paní, máme odjezd za 14 minut. Tak pojďte, paní. Tak, máme odjezd za 14 minut, takže já si přehodím jenom panely, jedeme do Dolní Komnice Masarykova náměstí. Ono to tady nepůjde poznat, ale kápeme se. A já si přesunu čas a ozvu se po. Tak jo, máme jednu minutku do odjezdu, takže já si tam pomaličku nadjedu. Ať lidi můžou začít nastupovat. Teď ale potřebuji trefit ten úhel, kde si lidi mě začnou všímat. A už si mě začali všímat jako linky. Takže otevřeme přední dveře. Dobrý den. A pojede snad. Pan komisař chce celodenní jízdenku, tak tady máte celodenní, tady máte 10 korun, jo. Tady vzadu by měla být 50, jenomže to tam není. Jednu celodenní, tady máte celodenní nas. Jedno celodenní, tady a 10-5. Tyto lidi chtějí dokonce i jízdenku, když jedou zpátky. Si otevřeme okýnko i tady ve voze. Tam nemají takový vedro. I když jedeme v prosinci, tak sníh není, takže je to jasný. Když není sníh, tak si otevře okýnko. Otevřeme všechny, ať jim vevnitř není vedro. A já si myslím, že můžeme i zavřít dveře a pomaličku odjet. Jo, tak jedem. Čas odjezdu, jedeme. Dáme to i zpět, protože přece jenom i ta linka do Domoravských Bránic je celkem krátká. Otevřeli jsme mi dveře. Ne, neotevřeli. Oj. Nemohl byste trošku pušně, vezete lidi, ne dobyte. Já vím, že vozím lidi a nedobytek, ale jako pokud si jako dobytek připadáš, tak bych radši se svými kamarádkami to dostájí. Nebo takhle nějak, to prostě ať si jde se svými kámoškami, ovcemi a takovýhle. Vám je asi taková ovce, ukecaná, tak.
Teď tady pomaličku sjíždíme, nikam nespěcháme, ale přece jenom ještě máme dokonce 3 minuty do odjezdu. Tak, ty se tady jako se mnou chceš jak... Když zprava nám nic nejde, zleva taky. A tady si potřebuji trošičku mírně nadjet. Tady je ta křižovatka, o který jsem říkal, protože tamhle je jednosměrka, tak musím udělat jednosměrku i tady. A tím, že mi tam nic nejede, tak já si tady lehce nadjedu. Tak, teď plný rejt. Tak. Paráda. No. Tady míme. Tady tohle. Tady nějakou cestičku. Tady bacha, pozor děti, tady je. Tady nám končí vlastně jednosměrka, teď tady odbočujeme doprava. Já tady vždycky dávám blinker, protože se odbočuje. Jako připojujeme. Tak, a tady je naše stávka v Moravské Bránice škola. A vidím, že s námi pojedou další lidi. Tak, dobrý den. Jednu jízdenku, jo, pane. Tady 30. Tady zpátky. Jednu přestupní, to chce 31 zpět, tady máte. Tak, máme ještě čas, máme ještě dost velký čas do odjezdu, já tady zavřu dveře. Máme přece jenom ještě minutu do odjezdu, ale já to tady nechci nějak prodlužovat. Takže sem dáme teda takhle čas odjezdu, se tady nikdo není. Sem si teda pomohl. Příště stávka Moravské Bránice rozcestí, tam máme být až za minutku, ale tak. Nemůžu za to, že oni tam dávají takový velký časový rozdíl, když je tady tento člověk do minuty a naloží, vyloží lidi a jede dál. Tak. Tady odbočujeme doprava. Tam jede auto, tak rychle se tady vytočit. No a tady je stávka Moravské Bránice rozcestí tady. Tady dokonce ani není nějaká cedule, kdyby se mohlo nastupovat, vystupovat. Tak pořádně zavřeme jak zadní, tak i přední. Jede někdo za námi, ještě ne, tak tady chvilku počkáme. Přece jenom je to půl minutky, takže tady to ani nejde otevřít. Tak u sebe zavřem okýnko, musím se kouknout na cestující. A vidím, že všiml jsem si, že tam někdo jede, tak jak to říct, musíme vyfičet a jedeme do Moravské Bránice škola, příští zastávka. S tím, že příště si vezmeme nějakou novou mapku, kterou tam mám. Ať už to bude Hatrat Regional nebo takhle něco, jsou to nějaký mapy, které chci zkusit. A pokud mi nepůjdou, tak to poznáte v příštím videu. Jestli se objeví nějaká nová mapka nebo ne. Tak, tady odbočujeme doleva. No, tady teda vidím velký kulový. A vidím, že za náma jede ten cápek, což znamená, že na té zastávce to nebude. To prostě nebude žádný zdržování, nechci zdržovat provoz, tvořit koleny, i když jako vám by mě mohlo obět, jenomže to tady v OMSI nefunguje. Tak.
A lidi už jdou, takže otevřeme zadní, přední. Pán už nastoupil. Mějte se na skanou. Tak, já to tady nebudu nějak zdržovat. Vlastně tady jezdí málo lidí. Nechci hlavně to zdržovat provoz. Příště stávka v Horovské bránice, tam už se nám auto můžou vyhnout. Tady musíme obět auta. Tady, jak to říct, parkovnou hulváta. Tak, tam máme odjezd až za 2,5 minuty. No. Tak, parádička. A to jedu 35 a ještě mám... Nabírám normálně náskok, to není možné. Všichni nebudou vystupovat, jak vidím. Nikdo s náma nechce jet. Dáme si na chvilku takovýhle pohled. Tak, s tím, že ten za mnou by mi měl obět, ale vidím, že on je paní Lempl, takže to neudělá. Ale to už není moje blbost. To má smůlu, já mu tady už neuhnu. Maximálně, že bych to teda jako najel až úplně na obrubník. Už mě objedeš? Ne. Máš tady dost prostoru, takže já ti uhýbat už nebudu. Tak. Máme tady ještě minutku do odjezdu. Pan komisař na mě dohlíží. To je správně. Můžu tady pomalučku... Vidím, že tady na nás čumí Kelišová nebo co. Tak, jinak tady to je pana otravná věc. Když to dáte dolů, tak to nemůžete dát normálně, to musíte držet tady to ramínko, aby se to stáhlo nahoru. To je fakt jako otravný. Paní s námi jede nebo ne? Ne, nejede. A tady to okýnko nejde ani otevřít. Nechápete proč. Tady to můžeme dát pryč, stejně už končíme, takže... Takže tak. Hele, já ti neunu, máš tady dost prostoru, ty demente. Máš tady dost prostoru, že se tady vyhnete auto a auto. Nechápu, co máš za problém. Můžu kouknout na teplotu 19,3, no. Je parádička. Páně, nevím, co je. Ani nevím, co je. Tady dole klakson jako čudl. Zajímavý. Pojede s námi ještě někdo? Ne. Tak odjíždíme. Aby tady ten famlas měl radost. Do Hnikovnice Skalní, tam vím, že nikdo nenastupuje, tam je to takový, že lidi tam naopak vystoupí a tím to všechno končí a pak už se vlastně jenom dojede na konečnou. Takže tam vlastně jenom ty lidi vyhodíme a jedeme na konečnou. Já vidím, že už se lidi chystají. S tím, že pokud by se mi podařilo sehnat nějaký další historický autobus, tak určitě, teda pokud ještě nějaký existuje, tak bych s ním natočil nějaký video. Ale ono záleží, jestli nějaký existuje. V OMSI dvojce. Tak, tady je do Dolní Kounice Skalní. Tady vlastně nastavuju vždycky naproti té zastávce.
vole. Já vidím, že paní nemá nervy, tak půjde dopředu. Tak si mějte hezky naschanou. Já vidím, že pán za námi netrpělivě čeká. Tak my pojedem. A teď jenom příští stávka do Hlavníkovice v Hasarykovo náměstí, to je naše konečná, takže... Nevidíte, tak i ta linka 154 není tak dlouhá. Člověk se tady pořádně na ní vyřádí a dá se tady jezdit s jakýmkoliv autobusem. Teda to kromě chloubáků, chloubáky, to jsem to prosím vás neberte, to nemá cenu. Ta, nic nám nejde naproti, takže tam můžeme normálně v klídku jet. Tak, tady si najdu trošičku do protisměru. Tak, a jsme tady, byl Dolní Kounice, Hasarykovo náměstí. Tak, v jeho místní řád, jak vidíte, všude jsme byli včas. Odjezd za 70 minut. Tak, já s tím zkusím couvnout a zajdeme si tady na to stanoviště, kde stejně nikdo nejezdí. Tak. Já vidíte, tady nic nejezdí. Takže tady to můžeme v klídku odstavit. Takže vypneme motor pomocí tady ty páčky. Jak inteligentní. Otevřem si dveře. No a to by bylo z dnešního videa z OMSI 2 úplně všechno. Takže pokud se vám tady Jelc 043 líbil, můžete určitě zanechat like. Já jsem říkal, že ještě někde vytáhnu. No a to by bylo všechno. Tak se uvidíme někde u příštího videa. Co vy na to? No nic, tak zatím čau.